jedna kolobežka. Tak, abyste se naučili jezdit na tom jízdním kole. Některé kola mají odmontovanou přehazovačku, protože děti nám pořád přehazovali a kola se ničili. Takže se nedívejte, některé kola přehazovačku nemají. Ty, co mají, tak vy si přehodíte na jeden za sebou. Nebudeme nikoho předjíždět. Jezdíme jednotlivě za sebou. Jezdíme při pravém okraji. Filipe, nezastavujete, nedáváte ani nikomu přednost, když jdete doprava. Můžeš, ukáž? Tak. Ruka nebyla doprava. Ruka doleva a jeď. Nezastavuj. Na hlavní nemusí zastavovat, nemáš žádné protijedoucí vozidlo. Ukáž a jeď, proč zastavuješ? Však tam nemáš žádné protijedoucí vozidlo. Tak, to bylo dobře. Plynule. No. Ty tam nikoho teď tam nemáš, tak můžeš. Nedáváš ani nikomu přednost. Zastav. Kde jedeš? A teď jedete. On odjede a ty jedeš. Proč nejedeš? Ty tady nemáš žádné protijedoucí vozidlo. Ani na hlavní nikdo není. A ty nemůžeš jít hůsta za ní, ale zastavit na té stopce, jo? Nemůžete jet do zatáčky, jako do odbočky a ukazovat. První ukážem, pak chytneme řidítka a odbočíme doprava nebo doleva. Jezdíš jak v Anglii, vlevo, člověče.